Dříve nevzhledné místo, kde rostly kopřivy. Dnes oáza klidu a odpočinku, která slouží lidem od května roku 2008. Tou oázou v Litoměřicích je Park Václava Havla. Jméno nese po bývalém českém prezidentovi, kterého připomíná bronzová bysta, dílo litoměřické sochařky Alžběty Kumstátové. Umístěno sem bylo jen několik měsíců poté, co Václav Havel zemřel. Park u středověkých hradeb pod věží staré hvězdárny je místem, kde se rádi scházejí mladí i staří, mámy a tátové s dětmi, kde v malé kavárničce můžete posedět u dobré kávy či vínka. Uprostřed parku je Mariánská kaplička. Kousek odtud najdete první solární lavičku v republice, kde si můžete dobít mobil či tablet nebo se připojit i na internet. Nedaleké pískoviště s lavičkami vyhledávají především děti. Lákadlem v parku plném zeleně a okrasných rostlin jsou dvě malá, mezi sebou propojená jezírka. Jakoby se v nich zrcadlil klid a mír i vše, čím litoměřický park Václava Havla žije.